Šalom vyvolený, svatý, milovaný Bohu našem, Pánu Ježíši Kristu. Rychlí, struční, chtěl bych vás pozbudit tím, že Bůh je dobrý a Bůh nás volává k modlitbám. Ne modlitbám jenom v neděli nebo v sobotu nebo na skupinkách, ale modlitbám nakloněnou ve skrytu tam, kde je Pán je sám. Je psáno, že to, co je ve skrytu a Bůh to uvidí, tak Bůh to odmění. Amen. A já věřím, že každý z nás potřebuje modlitby nakloněnou a se přemlouvat u Boha, přemlouvat se za jednou druhého. A to nás naplňuje a posilňuje jako církev. Jako třeba je psáno v Marku 12, ve 29, že to přikázání, jo, že miluj svého Boha celou svou silou, celou svou svým tělem a celou svou myslí a duší, jo, a celým svým srdcem. To je první přikázání a potom je druhé, to je toto. Miluj svého bližního jako sám sebe a žádné přikázání není důležitější než tato dvě. To znamená, že my máme milovat se vzájemně, ne tělesně, ne materiálně, jo, ale v modlitbách, aby jsme ve skrytu se přimlouvali vzájemně za druhého, za třetího a za každého z nás. A speciálně se modlit za službu, za zakazatele, za pastora, za chváliče. Modlíme se za ně, protože oni potřebují být přikrytí krve beránka a moc Ducha Svatého. Je to i psáno v Korinským 2.11, když půjdeme do Korinským 2.11, tam je psáno, že když my, jo, když nám i vy budete svými modlitbami, mnozí pak budou moci děkovat Bohu za ten dar, který nám byl udělen díky modlitbám tolika lidí. Že my, když se budeme modlit za to obdarování, za ten dar je třeba chválič, ten dar je kazatel, ten dar je pastor, ten dar je ten, který dává ty židličky, jo, do pořádku. To jsou ty dary do církve a pokud my budeme za ně prosit a modlit se, tak já věřím, že Bůh se oslaví a ono se to zesilňuje a ono se to prostě, Bůh se bude moci manifestovat prostě ve velkých věcech, v těch darech. Protože je psáno v Efeským, že za každých okolnostech, 1.16 Efeským je psáno, že se máme za každý okolnosti se modlit v duchu a proto vždy vytrváme bděme v děle a v každé své modlitbě a v prosbě se modlíme za všechny svaté. Kdo jsou ty svaté? Já a všechny, kteří jsme v církvi v jednotě. My jsme svatí, my jsme v klidu svatí, a ne? V Koloským 4.12 taky. Koloským 4.12, když se půjde do Koloským, amen, tak tam je psáno, Tesalonický, Timoteum, jo, Titus, Tesalonický 1.2, haleluja, 1.2, tady jo. Neustále za vás všechny děkujeme Bohu a vždycky vás zmiňujeme ve svých modlitbách. Zmiňujeme naše bratry, naše sestry, naši církev. Modlíme se za pastora, protože na pastora budou největší tlaky, my třeba nevíme, nikdo neví. Největší tlaky jdou na chvaliče, nikdo neví. Modlíme se za ně. My maličky, mladiství, my staršístvo a všechny, ať se zapojíme do modlitby ve skrytu. Bůh žehnej, mám velmi žehnej a jsou hodně, co, kde Pán píše, je to i v Jakubově, krásný 5.16, tam je krásně napsáno taky, pokud chcete, já vám to přečtu. Jakubu, haleluja, sláva ti Ježíš. Zůstaňte se mnou ještě chviličku. Je to jenom chvilku, já nekážu nic, jenom chci vás pozbudit. Tak mi prostě vede Pán. 5.16 je vyznávejte si názem své hříchy a modlete se jedni za druhé, abyste byli uzdraveni. Pokud my jsme nemoci v duchu a trápíme se, máme nějaké smyšlení zlé, které není odpad, nebo máme procházíme nějakým procesem, nějakým růstu a je to bolavý a něco, nebo jsme zřešili vůči Bohu, tak je psáno, aby jsme si vzájemně vyznávali hříchy v lásce a modlili za jedné druhé, abyste byli uzdraveni. Takže, aby jsme byli uzdraveni. Modlíme se jeden za druhé, aby jsme byli uzdraveni.
v jméně Ježíš. Já vám žehnám toto, abyste byli rozkoš a touhu v tom, čem nás Pán povolal. Bůh vám velmi žehnej, vidíme se brzo a šalom. Šalom vyvolený, svatý, milovaný Bohu našem, Pánu Ježíši Kristu. Rychlí, struční, chtěl bych vás pozbudit tím, že Bůh je dobrý a Bůh nás volává k modlitbám. Ne modlitbám jenom v neděli nebo v sobotu nebo na skupinkách, ale modlitbám v nakolenou ve skrytu, tam, kde je Pán je sám. Je psáno, že to, co je ve skrytu a Bůh to uvidí, tak Bůh to odmění. Amen. A já věřím, že každý z nás potřebuje modlitby nakolenou a se přemlouvat u Boha, přemlouvat se za jednou druhého. A to nás naplňuje a posilňuje jako církev. Jako třeba je psáno v Marku 12, 29, že to přikázání, jo, že miluj svého Boha celou svou silou, celou svým tělem a celou svou myslí a duší, jo, a celým svým srdcem. To je první přikázání a potom je druhé, je toto. Miluj svého bližního jako sám sebe a žádné přikázání není důležitější než tato dvě. To znamená, že my máme milovat se vzájemně, ne tělesně, ne materiálně, jo, ale v modlitbách, aby jsme ve skrytu se přimlouvali vzájemně za druhého, za třetího a za každou z nás. A speciálně se modlit za službu, za zakazatele, za pastora, za chvaliče. Modlíme se za ně, protože oni potřebují být přikrytí krve beránka a moc Ducha Svatého. Je to i psáno v Korinským 2.11, když budeme do Korinským 2.11, tam je psáno, že když nám i vy budete svými modlitbami, mnozí pak budou moci děkovat Bohu za ten dar, který nám byl udělen díky modlitbám tolika lidí. Takže my, když se budeme modlit za to obdarování, za ten dar je třeba chválič, ten dar je kazatel, ten dar je pastor, ten dar je ten, který dává ty židličky, jo, do pořádku. To jsou ty dary do církve. A pokud my budeme za ně prosit a modlit se, tak já věřím, že Bůh se oslaví a ono se to zesilňuje a ono se to prostě, Bůh se bude moci manifestovat v velkých věcech, v těch darech. Protože je psáno v Efeským, že za každý okolností, 1.16 Efeským je psáno, že se máme za každý okolností se modlit v duchu. A proto vždy vytrváme v děle a v každé své modlitbě a v prosbě se modlíme za všechny svaté. Kdo jsou ty svatý? Ty, já a všechny, kteří jsme v církvi v jednotě. My jsme svatí, my jsme v klidu svatí, a ne? V Koloským 4.12 taky. V Koloským 4.12, když se pojde do Koloským, amen, tak tam je psáno, Tesalonický, Timoteju, jo, Titus, Tesalonický 1.2, haleluja. 1.2, tady jo. Neustále za vás všechny děkujeme Bohu a vždycky vás zmiňujeme ve svých modlitbách. Zmiňujeme naše bratry, naše sestry, naši církev. Modlíme se za pastora, protože na pastora jdou největší tlaky, my třeba nevíme, nikdo neví. Největší tlaky jdou na chvaliče, nikdo neví. Modlíme se za ně. My maličky, mladiství, my, staršístvo a všechny, ať se zapojeme do modlitby ve skrytu. Bůh vám žehnej, Bůh vám velmi žehnej a jsou hodně, kde Pán píše, je to i v Jakubově, krásný 5.16, tam je krásně napsáno taky, to chcete, já vám to přečtu. Jakubu, haleluja, sláva ti Ježíš. Zůstaňte se mnou ještě chviličku. Je to jenom chvilku, já nekážu nic, jenom chci vás pozbudit. Tak mi prostě vede Pán. 5.16 je vyznávejte si navzájem své hříchy a modlete se jedni za druhé, abyste byli uzdraveni. Pokud my
jsme nemoci v duchu a trápíme se, máme nějaké smyšlení zlé, které není odpad, nebo máme nějaké, procházíme nějakým procesem, nějakým růstu a je to bolavý a něco, nebo jsme zřešili vůči Bohu, tak je to samo, aby jsme si vzájemně vyznávali hříchy v lásce a modlili za jedné druhé, abyste byli uzdraveni. Takže, aby jsme byli uzdraveni. Modlíme se jeden za druhé, aby jsme byli uzdraveni. V jméně Ježíš. Já vám ženám toto, abyste měli rozkoš a touhu v tom, čem nás Pán povolal. Bůh vám žehnej, vidíme se brzo a šalom.